Základní umělecká škola Bedřicha Smetany v Karviné Mizerově patří k institucím, které navštěvují stovky dětí ve svém volném čase. Jaký byl rok 2019 a možná i plány letošního roku nám prozradí ředitel Kamil Novák. Dobrý den. Dobrý den. Lidová škola umění a základní umělecká škola, jaký je v tom rozdíl? Rozdíl je v tom, že Lidová škola umění byla za předchozího režimu a už mnoho, v podstatě desítek let, je to základní umělecká škola. Takže my sice, nechci říct, slyšíme na oba názvy, ale jsme radši, aby pořád se používal ten správnější název, ten nový základní umělecká škola. Liduška, to je teda už... Je to už minulost. Představte nám aktivity základní umělecké školy. Základní umělecká škola v Karviné Mizerově má všechny čtyři umělecké obory, které můžeme v základních uměleckých školách vyučovat. To je hudební, taneční, výtvarný a literárně dramatický. A v podstatě ze všech běžných hudebních nástrojů, snad kromě cymbalu a dud, vyučíme opravdu všechno. To znamená, vy jmenujete, které nástroje to jsou? Můžu, jenom pro zajímavost. Klavír, varhany, klávesy, dechové nástroje, bicí, zpěv. Úplně všechno. Úplně všechno. Kytaru samozřejmě, nesmím zapomenout. Jak byste výstižně třemi slovy popsal rok 2019? Tento rok byl náročný, byl v duchu modernizace a možná především byl v duchu oslav 95 let od založení naší školy. Vysvětlíte původ těch slov, proč zrovna tato? Určitě. Náročný byl v tom, že nás čekaly mnohé akce, soutěže a vše, co vlastně je v životě školy. U nás těch akcí je velká spousta, mnoho desítek každým rokem a přesto byl úspěšný tento rok. Druhé slovíčko bylo modernizace. Modernizace u nás v loňském roce znamenalo to, že se nám díky výborné spolupráci s městem Karviná podařila věc, o kterou usilovali již mnozí mí předchůdci, a to je instalace klimatizace do našeho komorního sálu. Náš komorní sál je z obou stran bohatě prosklen, což samozřejmě znamená, že v letních měsících je tam velké vedro, které nelze vyvětrat. A proto jsem moc rádi, že nám město Karviná zafinancovalo pořízení klimatizace do tohoto sálu. Z dalších věcí, co jsme financovali my z rozpočtu školy, bych vyzdvihl zasíťování celého pavilonu C a nákupem počítačů pro všechny učitele na tomto pavilonu. A taktéž jsme vlastníma silama pořídili klimatizace do kanceláří. Takže slovíčko modernizace je opravdu trefné. Bylo trefné, a to ano. Třetí? Třetí to bylo výročí oslav 95 let od založení naší školy. Naše škola opravdu v tom předchozím roce slavila velmi významné jubileum 95 let od založení této školy. My jsme samozřejmě pojali nejenom ten konkrétní datum, ale celý rok v tomto jakoby výročí, v tomto rámci. Ale konkrétní věc, kterou jsme učinili, je to, že jsme udělali velký koncert slavnostní v Městském domě kultury v Karviné 6, kde za přítomnosti pana primátora města, statutárního města Karviné, dále za přítomnosti významných představitelů našeho zřizovatele z kraje, z Ostravy, a dále i mých kolegů, ředitelů základních uměleckých škol a nejširší veřejnosti, včetně našich žáků, jsme zorganizovali velký koncert, kde se nám představili všechny umělecké obory, které na naší škole máme. Po skončení tohoto koncertu jsme se všichni přesunuli zpět k nám do základní umělecké školy, kde následoval křest našeho školního dvojce D. Na tomto školním dvojce D se prezentuje obor hudební a literárně dramatický. Výtvarný obor nám navrhl buklet tohoto dvojce Dčka. Je k zakoupení? Je k zakoupení, je k dostání u nás v šatně školy. Všeobecně, jaký byl rok 2019 pro Zušku? Tento rok, jak už jsem nakousnul, byl velice bohatý na akce, které naše škola v průběhu každého školního roku dělá. Chtěl bych namátkou aspoň vypíchnout koncert učitelů, dále jsme měli slavnostní koncert v Městském domě kultury, z těch další třeba velký vánoční koncert Permoníku v Městském domě kultury, mikulášský koncert, jarní koncert pro maminky, dále cyklus výchovných koncertů pro žáky základních i mateřských škol a cyklus koncertů absolventů naší školy. Další otázka bude pro vás určitě jednoduchá. Chci, abyste zapřemýšlel a řekl nám nějaké nejlepší ve vašich očích v roce 2019. Co bylo? Nejlepší akcí bylo určitě provozování našeho slavnostního koncertu k výročí 95 let v Městském domě kultury v Karviné.
Velkolepá akce. Ano, bylo plné hlediště, měli jsme z toho velkou radost. Nejzajímavější, tady bych možná vyzdvihl akci Muzy v Nové Karolině, kdy to bylo jakoby k oslavě Dne dětí. Všechny zušky našeho kraje se podílejí na tomto koncertu, který je uvnitř v Nové Karolině poblíž hlavního vstupu. Každá škola si připraví nějaké krátké vystoupení. Nechyběla ani karvinská. Přesně tak, měli jsme tam kapelu Puente. Nejpovedenější? Myslím si, že to byl koncert s Janáčkovou filharmonií v Ostravě, kdy se náš pěvecký sbor Permoník spojil s tímto tělesem a měli spolu krásný koncert v kulturním domě ve Vítkovicích v Ostravě. A s diváckým ohlasem, která akce se setkala asi nejvíc? Tady bych vyzdvihl akci Konverzace uměním, která proběhla od září do října 2019. Je to akce karvinských výtvarníků. A tito výtvarníci nás oslovili, jestli bychom pomocí našich 4 uměleckých oborů taky nepropagovali to umění, ať už výtvarné, taneční, literárně dramatické nebo hudební. A bylo to opravdu, si myslím, velmi i divácky dobře navštívené. Byli jsme na různých místech v Karviné, nejenom u nás na Zušce, ale i na zámku Frištát, v regionálních knihovnách, na Mizerově, ve Frištátě, ve Slezské univerzitě, bylo to opravdu krásné. Konverzace uměním v Karviné je cyklus velmi oblíbený. Ano. Určitě se můžeme těšit i na tenhle ten rok. Na kterou rád vzpomínáte vy? Chtěl bych tady říct jednu věc, kterou opravdu mám takovou srdečnou. Je to akce ZUŠ Open, je to akce pod záštitou světoznámé sopranistky Magdaleny Kožené. Jedná se vlastně o happening základních uměleckých škol ve veřejném prostoru. Je to vlastně jakoby popularizace práce naší školy nebo obecně zušek, kdy se z těch stěn koncertních sálů a ze tříd vyjde ven na volné prostranství a právě my už 3. rokem toto také činíme a měli jsme zrovna v roce 2019 toto vystoupení před hlavním vstupem do naší školy. Prozradíte i statistické údaje roku 2019? Velmi rád. Měli jsme 1039 žáků, 50 učitelů a kromě hlavní budovy v Karviné Mizerově poblíž na centru máme i 2 pobočky, 2 odloučená pracoviště v Petrovicích u Karviné a ve Stonavě, v budovách tamních základních škol. Jaké plánujete modernizace nebo investice ve škole? V tomto roce budeme plánovat generální opravu toalet na pavilonu C. Dále bychom chtěli začít zasíťování pavilonu B a nákupem nových PC sestav a také budeme kupovat i nějaké nové hudební nástroje. Co se týká akcí anebo školy všeobecně, prozradíte plány roku 2020? Plány opravdu máme velmi bohaté. Zrovna za pár týdnů budeme mít koncert mladých umělců. Poté náš pěvecký sbor Permoník odletí do Ameriky, do New Yorku, kde bude koncertovat v jedné z nejkrásnějších koncertních síní v Carnegie Hall. 24. dubna bude naše škola pořádat opět soutěž. Je to soutěž ve hře na elektronické klávesové nástroje, kdy se všichni zájemci z celé naší republiky setkají u nás v Karviné a tato akce má tradici od roku 2000 a letos je zrovna 10. ročník. Z dalších akcí bych chtěl vyzdvihnout náš slavnostní koncert, který bude opět v Městském domě kultury v Karviné. Velký taneční a literárně dramatický koncert, který bude taktéž v Karviné, v Městském domě kultury. A závěrem školního roku bude opět akce ZUŠ Open. To je červen a v novém školním roce v září bude další velká akce a to bude od 11. do 13. 9., kdy organizujeme mezinárodní klavírní ateliéry. Je to metodický seminář, má tradici od roku 1999. A já mám velkou radost, že v lektorském týmu opět zasedne jeden z nejslavnějších klavíristů v současnosti, je to pan profesor Ivan Klánský z Akademie muzických umění v Praze, který se spolu se svými kolegy, profesory, bude 3 dny přednášet, učit
bude i používat žáky jako modely a myslím si, že to bude velmi zajímavé a poučné, jaké jsou trendy ve výuce těchto nástrojů. Plány na rok 2020 máte velkolepé. Co den otevřených dveří plánujete také? Ano, naše škola pravidelně plánuje vždy 2 dny otevřených dveří na začátku školního roku a 2 dny na konci školního roku. Termíny jsou vždy s předstihem vyvěšeny na našich webových stránkách zuskarvina.cz. Přeji Zušce, ať se vydaří všechny plány a spoustu talentovaných a nadšených žáků a děkuji za rozhovor. Děkuji také. To byl Kamil Novák, ředitel Základní umělecké školy Bedřicha Smetany.